Zdravím, dámy a pánové, a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u startu z Brusu nové série. A jak se jí stalo tradicí a zvykem, bude to série opět sportovní, bude to opět kariéra. A bude to kariéra v MotoGP 23. Takže se budu prohánět po dvou kolech, nebo spíše po zemi. To je pravděpodobnější. A uvidíme, co nás čeká a nemine. Vrhnu se tady na kariéru a doufejme, že si to společně užijeme, že nás to bude bavit. A pokud vás bude bavit toto video a tato série, hoďte mu prosím like, díky každému, kdo takovýmto způsobem vyjádří podporu, moc tím pomůžete mě a mému kanálu, speciálně tady u těch úvodních dílů, díky každému. Pokud bychom se přiblížili k tisícovečce, byla by to paráda a byli byste naprosto úžasní. Díky moc každému za podporu, samozřejmě také mrkněte do popisku videa na vše důležité, díky také za případné odběry a členství dole pod videem, kliknout na odběr, na zvoneček, ať vám neutečou má videa, no a samozřejmě členství kanálu, největší možná podpora a moc si vážím každého, kdo mě takto podpoří. Díky vám všem a vletíme na to, dámy a pánové, takže nebudu už dále zdržovat, nevím upřímně, co mě čeká. Slyšel jsem něco o tom, že snad je tam v úvodu té kariéry nějaká i taková lehce příběhová část, takže jsem zvědav, jak to bude pojato, uvidíme, takže pojďme na to vletět a samozřejmě si musíte jakoby vytvořit, upravit vašeho vlastního jezdce, takže tady ho máme. Tohle už je jakoby pevně daný tým, za který budeme jezdit, nebo tam bude nějaká volba, uvidíme. Takže tady asi to nechám tak, jak to je. Vypadá to, že to zachovalo ty volby, které jsem měl v tom hlavním menu mimo kariéru. Akorát nás to šouplo prostě do nějakého jakoby konkrétního týmu. Nováček v Moto 3, předpokládám, že budeme začínat v nejnižší kategorii. 34 letech. To je asi docela nezvyklé, ale nevím, jestli mi to hra vůbec povolí udělat takhle, ale dějí se i šílenější věci v životě. Co se helmy týče, tu si můžete i vytvořit sami, takže možná bych v průběhu hraní mohl si nějakou vytvořit, anebo můžete teoreticky mě vy vytvořit nějakou helmu, pokud hru máte, protože myslím si, že se tady dají sdílet vytvořené věci, takže bych se na to potom mohl podívat a třeba nějakou nejzajímavější, nejhezčí, kterou byste vytvořili, bych mohl vzít. Těžko volit teďka helmu, když nevím, za jaký tým budu jezdit, jaké barevné kombinace budeme mít, tak asi možná vezmeme něco takového neutrálního, černého řekněme. To se může hodit téměř ke všemu. Číslo bohužel 22 si tam fouknout nemůžem, 89 bohužel také ne, takže ponechám dvojku, to je asi nejlepší další možnost, jaká je. Mám tady vytvořenou nálepku, Molda 22 jezdeckou nálepku, tak ji tam fouknem, ačkoliv budu muset potom upravit barvu zase podle toho, za jaký tým případně pojedeme. A jak říkám, zbytek bude záležet na týmu. Takže tady je jenom jakoby značka, typ. Takže ponechme to zatím takto. Jezdecký styl ovšem, balancovaný, asi možná jako nováček bych se měl soustředit na toto moderní jezdecký styl. Lokty až k zemi. Je jakoby populární mezi mladými jezdci, no tak to já nejsem, takže tohle určitě nemůžu mít. Jezdecký styl, který začal s moderní MotoGP. OK. A tak zkusme tento. Ten je takový trošičku starší, řekněme, styl. Tak se to bude hodit ke mně. Pojďme to tam tady fouknout. A to by mohlo být vše, tak to prozatím pojďme tady potvrdit. A uvidíme, jestli tohle je tým, za který jakoby vyloženě budeme závodit, nebo co se bude dít. OK.
dojeď před R. Yamanakou v celkovém pořadí, Rising Star, jakoby rostoucí hvězda. Všichni v paroku se soustředí na nejnovější Moto3 závody, kde Petr Molínek má šanci si zajistit důležitý kontrakt. Jedeme v Malajzii na Sepangu, tam jsem dlouho nejel žádný závod v žádném simulátoru. Máme tu nějaké zprávy? Mezerníkem? Aha, ne, dobrý, jsem si říkal. R. Yamanaka přímo, to je nějaký můj rival, zdá se. Jsme na konci sezóny a i přes jakoby dobrý debut nemyslím si, že Molda má jakoukoliv šanci skončit přede mnou. Pořadí je jasné a nebude to jednoduché změnit výsledky. Můžu mu odpovědět, dobře. Naser si. Máme nějaké možnosti. A bude to určitě dobrá výzva, pokusím se vytěžit z těch závodů maximum a získat dobrý kontrakt. Měl bys mluvit o věcech, které se staly. Dám tomu všechno, abych vyhrál, podepsal dobrý kontrakt, nepodceňuj mě. Nebudeme se snižovat na jeho úroveň. Pojďme to vzít sportovně prozatím. A zvolíme tuhle variantu a uvidíme, co se způsobí. Nějaká zelená šipička se tam ukázala asi, jako že se mu to možná líbilo, tam odpověď nebo co. Tak uvidíme, co se bude dít. Tady máme i nějaké info. Nové interakce v kariéře. MotoGP jezdci komentují na vaše výsledky z víkendu, ale řeší různé věci na trati, souboje, kolize, rivality. Každé téma je dobrý způsob, jak budovat pouto s ostatními jezdci. OK, tak to je zajímavé. A dále? Vyberte si vaše odpovědi, jasně, musíte se rozhodnout, jak odpovědět. Ale když budete jakoby nepříjemní, drsní, může to způsobit problémy na trati i mimo trať. OK, takže možná si budeme budovat skutečně nějaké rivality tady. Držte si své přátelé poblíž. V paddocku můžete jakoby manažovat vaše vztahy s ostatními jezdci. Vaše chování na trati a vaše odpovědi na té sociální síti budou rozhodovat váš osud. Jakoby, OK. OK. Tak to je zajímavá věcička. No a nyní máme tu nějaké další možnosti, to vypadá, že ne, musíme se rovnou do toho vrhnout. Takže pojďme na to. Tady to máme. Můžeme si tady zvolit nějaké nastavení. Asi bychom kvalifikaci tam měli nechat, trénink můžeme... Potrénujeme v kvalifikaci, já myslím, že... A nebo ne, zkusme první trénink, minimálně třeba na ten první závodní víkend a uvidíme, co to způsobí. A vypadá to, že tady je skoro všechno pozamykané. Obtížnost... Jsem myslím v Grand Prix jen tak mimo kariéru měl 40% a vypadá to, že mi to zvedlo na 45%, tak uvidíme, jestli to budu schopný zvládat. A tohle asi ponechám zatím takhle, než se do toho dostanu a budu všemu rozumět co a jak. Takže uvidíme, na 6 kol 35% délky závodu. Uvidíme, to by mohlo být tak možná akorát takový zlatý střed. Což je i nová délka závodu v F1 od Codemasters letos přidaná 35%. Takže to bychom měli. Jdeme na to. Malajzie, tam je myslím ten pekelný první sektor. Déšť. Tak to není dobré. Vysoká teploty, vysoká vlhkost a ještě k tomu možná déšť. Trať je mokrá, možná, že pršelo. Tak to fakt nechceš na úvod jakoby kariéry, na úvodní závody, i když jsou to jakoby příběhové závody ke konci sezóny spíše. Máme tu nějaké cíle, dojeď před Yamanakou v pořadí. Týmový cíl je dostat se do top 15, tedy na body. Takže tady je nějaká diskuze. V garáži vypadá to, že tedy tým si zvolit nemůže, protože ten vám je přidělen minimálně pro tuhle nějakou příběhovou část. 0% šance na déšť, takže to by mělo být v pohodě. Nastavení mašiny. Tohle zatím
do toho lézt nebudu a budu důvěřovat mým mechanikům. Přední medium směs a zadní tvrdá směs na zadní gumě, OK. To je zajímavá kombinace, ale dělá se to. Takže doufám, že proto mají dobrý důvod. Tady se ještě jednotlivě upravují přímo pneumatiky a brzdové disky, ale brzdové disky tady upravit nemůžu. Takže já myslím, že bychom na to měli vědět live session, to nevím, co je. Můžeme to jako testnout, co to udělá? Game experience? OK, tady jsou ještě nějaké nastavení toho stylu. Já to mám na tu klasik, ne tady na ten úplně nováček, ale ani ne na ty úplně super realistické, mega náročné. Ten klasik zatím asi bude stačit, abych se s tím nějak popral. Takže tohle máme. A co je ten live session? To asi možná, že uvidíme, co se děje. Jasně, můžeme tady zrychlovat tu simulaci, dívat se na ostatní časy. Tak můžem to zkusit. Ale zdá se, že to je nějak bugnuté a nefunguje to, protože když trouhelník mačkám, tak je tam pořád jenom rychlost jedenkrát a nedá se to nějak zrychlit. Takže já myslím, že bychom měli vyrazit na trať, trošku si toho testovat, osahat to. Vyjedeme z boxu. A ta helma se i docela hodí, no. Akorát má takový zvláštní tvar, to vypadá, já nevím, jak nějaký mravenec. Je zataženo teda pěkně. Ještě pořád jsem nepřevzal kontrolu nad mašinou. To bude v zatáčce, ne? Skoro. Wow. Wow. To je vlastně tady ta pekelná sekce úvodní. No, dobrý, vyrážíme. Prozatím asi ponecháme nějakou tu pomocnou čáru. Asi bude potřeba v úvodu. Tak si ještě pamatuju, jakoby... Oh! Nerozflakat to. No a samozřejmě si hlídejme také našeho rivala Yamanaka, myslím, že se jmenuje. V tréninku to asi není úplně podstatné, ale... Já si nabiju držku, já to vidím. Já si nabiju držku. Ale raději si nabít držku v tréninku, než si nabít držku v kvalifikaci nebo v závodě. Takže zkusíme tam zajet. Wow, dost živo je na trati. I když nevím, jestli je úplně ideální. Sorry, kámo. Chtěl jsem se mu vyhnout. A málem jsem za to zaplatil životem. Roztekal jsem se. Chtěl jsem doříct tu myšlenku, že nevím, jestli byl úplně dobrý nápad. Že na té minimapce, která je šedá, taková světle šedá, jsou jezdci jakoby ty kolečka, které znázorňují ty jezdce, taky v šedé barvě. Lehonce tmavší, ale taky v šedé barvě, takže tam... To ne... Ještě to neskončilo pádem. Tohle je ta první ze dvou dlouhých rovinek kolem tedy té legendární tribuny, bych řekl. Minimálně ta její střecha je něco, co je... Tak tady budu muset tu poslední zatáčku vyřešit nějak jinak. Protože tam jsem to sotva vytočil nějakým způsobem. Takže pojďme zkusit zajet nějaký měřený čas. A doufejme, že případně, kdyby bylo nutné, bude možné během toho závodního víkendu upravit obtížnost, abych pokud bych měl nějaké super mega časy oproti ostatním, abych obtížnost zvýšil, nebo kdybych náhodou zaostával 10 sekund Tohle muselo přijít. Tohle muselo přijít. Bohužel, místo toho, aby se to stalo v tom zaváděcím kole zahřívacím, tak se to stalo tedy v ostrém, ale zkusme tomu předejít nějak. Chyba mi se člověk učí, co jsem tam, nějak jsem to moc překlopil asi, v pomalé rychlosti, těžko říct. A už nešlo udržet tu motorku potom. Ještě tady souboj v tréninku, slipstream.
útok. Otestujem si to. A potom v závode víme jak na to, až půjde do tuhého. Ani tohle nebylo dobré. Pořád nevím úplně, jak ty pomalé zatáčky projíždět. Mně přijde těžší. Tady vidíte, jak rychle borec vyjel, ale jak si se o mě trošku zastavil a jdu na první místo. Zatím s velkým náskokem. Tak uvidíme do konce tréninku. 10 minut do konce tréninku a Ryusei Yamanaka je těsně pode mnou. Máme skoro totožný čas. Tak možná, že ta obtížnost bude tak akorát, protože jsem se propadl. Samozřejmě, že bych se také možná asi zlepšil. Daniel Holgado zvítězil v prvním tréninku na úvodní závod této kariéry, tedy v Malajzii. Tak pojďme na kvalifikaci. Yamanaka se zlepšil na 6. místo a pro mě to je nakonec příčka 13. OK. Back at the circuit for the second Moto3 qualifying session. The first riders are about to get out on track. A budeme vyrážet do kvalifikace, jak slyšíte. Podmínky stále stejné, takové jakoby přechodné, variable. Takže kdykoliv nám tu může začít pršet, což bych nerad. Pre-qualifying. Jezdci z Q1. Tady tohle se budu muset ještě naučit, jak přesně funguje ta kvalifikace. Už jsem dlouho motorky moc nesledoval, takže jsem zapomněl, jak to tam vlastně je, to rozdělení speciální, těch kvalifikací a tak dále, ale prostě jedem na trať a zkusme to zvládnout co nejlépe, takže pojďme to možná lehonce posunout, abychom viděli, jak jsou na tom ostatní přibližně, aspoň pár časů a pak na to vletím. Především nás zajímá samozřejmě Yamanaka. A ten už aktuálně má 5. nejrychlejší čas, Diogo Moreira první. Do zjezdců ale ještě na trať nevlezlo. Jdeme na to. Zajímavý takový modrý ten vizor na to hledí. Působí to zajímavě. Tak držte palce, dámy a pánové. Kvalifikace startuje. A vřítíme se na první pokus. Pojďme, zatím se nám to červená, což by měla být dobrá zpráva. Kdyby to bylo nějaké slušné kolo, 2.23 pro aktuálního držitele prvního místa a posouvám se o vteřinu na první pozici. Kvalifikace úvodní je za mnou. Ne, to byla možná finální kvalifikace? Podle toho, co říkal komentátor, každopádně první místo. Holgado nakonec druhý a Ryusei Yamanaka. Nakonec se to stáhlo, zcvaklo, přiblížili se mi, ale nedokázali mě pokořit, takže rival šestý. A teď uvidíme, ježiš, to je vyděšený výraz. Nedivím se mu, taky jsem překvapený z toho výsledku. To all you MotoGP fans from the Sepang International Circuit. We are live to bring you all the excitement of the Malaysian Grand Prix. In a few moments we'll move to the main straight to watch the start of the Moto3 race. Je to tady. Závod bude startovat za malý moment, takže na to vletíme. Our director takes us to the starting grid where riders are trying pěkně, to make their concentration before the start of the race. Takže top 15, to bychom snad měli zvládnout, dostat Yamanaku, to snad taky zvládnem. Zatím ta kombinace tvrdá střední fungovala, takže věřím, že bude i na závod a měli bychom mít počasí bezproblémové, doufejme. Takže snad žádné kapky deště neuvidíme a Pojďme na trať. Nějaké to nastavení obtížnosti nejde ještě teda, asi možná už jedině před startem víkendu. Tady je plešoun skrytý pod helmou. Jdeme na závod, dámy a pánové. Tady ještě poslední šance na výběr těch pneumatik. Na to jsem si zvykl teda během tréninku a kvalifikace, tak to ponecháme. Holgado Moreira, Masia Ortola, Yamanaka, Suzuki Sasaki Artigas, Onchu a zbytek jezdců. Uf.
Takže celý startovní rošt a na Karosko uzavírá pole. Fenaty tam byl kousek na dní. Tady už Plešon v zaváděcím zahřívacím kole vede startovní pole. Jdeme na to, dámy a pánové. Start kariéry, start prvního úvodního závodu v Malajsii. Jak pak nám dopadne? Červená světla svítí a... Právě zasla, závod byl odstartován, vyrážíme kupředu, dobře odstartoval Holga dovedle mě. A do první zatáčky bude mít asi navrch. Pár dalších jezdců se také jde kupředu, ale teď uvidíme, jak se tady poskládáme do té první zatáčky. Jedeme na 6 kol, 35% délky závodu, opatrně. Wow! Tohle bylo dost ostré a propad tady dolů. Skvělá věc je vpravo, vidíte, jak se vyvíjí průběžné pořadí mezi mnou a Yamanakou. Ztrácím na něj v tuhle chvíli 11 bodů v celkovém pořadí, pokud by se samozřejmě takto jakoby dojelo do cíle. Vypadá to, že na rozdíl od kvalifikace ten závod nebude tak snadný. Přece jenom je dost jiné, zvlášť u motorek, když jedete sám v klidečku. A nebo když tady musíte bojovat v různých stopách a tím pádem jinak projíždět ty zatáčky než ideální stopou. Kde pak je přímo Yamanaka je šestý aktuálně, ne, to je jeho číslo šestka. Rossi Artigas přede mnou. Na trošku zvnějšku to vzít. Bylo na těsno. Tady tenhle sektor neumím. Se tady utáhne pěkně. Trošku risk po obrubníku, ale máme to. A já mám pocit, že jakoby ono je to cíl jakoby do zbytku sezóny, jakoby být samozřejmě před ním a porazit toho rivala. Čili myslím si, že je na vás, jak dojedete, že vás za to hra nijak nebude trestat, prostě bude se dařit, myslím v tomto závodě. Akorát samozřejmě čím hůře dojedete, ty vole, tím si zkomplikujete tu situaci pro zbytek sezóny. Denis Enchu, je to Denis, myslím, ne? Něco mi to říká. A nebo spíše ne, tady je Yamanaka, devátý, červená mašina, takže mám ho ve svém hledáčku. No v tom závodě mi tak obtížnost přijde akorát. Není to nijak snadné. Ani nějak super obtížné, že by mi všichni ujeli nebo něco. A tady je přímo můj rival. Teď to se mnou škublo trošku. Kelso. Vlezl se tam pod něj. A vlezl jsem se. Dva body ztrácím v tuhle chvíli v celkovém pořadí. Na Yamanaku, pěkně to tam Kelso poslal na brzdy, to se mi líbí strašně, jak to působí tak organicky, ta umělá inteligence, jak některý jezdec zkusí občas zaútočit, poslat to tam nějak na brzdy jinou stopou. Teďka se nám tam vytvořila trošku děura, jsme v druhém kole. Desátá pozice. Tady opatrně zase na ten sektor, který by mohl zavánět průšvihem. Dobrý, pojďme se za nima vyvést trošičku. A možná teď útok. Povedlo se, ale budu trošku možná rychlý tady, sorry kámo. Opřel jsem se trošku o něj. Nenadávejte pořád, no. Je to ostré. Že jsem si ale nenabil hubu v závodě a to je zatím
pozitivní zpráva. Artigas 43. Můžu se podívat za sebe. Červenou mašinu vidím za sebou. A to je hlavní. Blíží se konec druhého kola, tady opatrně, zkusím to větším obloukem. No, myšlenka byla dobrá, ale myslel jsem, že jako to projedu větším obloukem a střihnu to potom více na výjezdu a budu mít lepší výjezd. Ale oni se tam nacpali v takovém počtu, že jsem se tam nevlezl. A nemohl jsem to provést. A bitva nám pokračuje, dámy a pánové, jsme v polovině závodu. Ou! Oh! Wow! To je kontakt, myslím, s Yamanakou. Tohle bude mezi námi asi ještě ostré. Je to tak, je to on. Přímý souboj na trati. Nevím, proč je to můj rival. To nám tam, myslím, nikde nebylo řečeno, sděleno, ukázáno. Možná ještě dozvíme později. Možná to prostě musíme brát jako hotovou věc. Prostě je to náš rival. Proč? To je minulost. Tak se to nějak asi vyprofilovalo. Možná nějací dva jakoby talentovaní nováčci či něco takového. Tak mě to málem nakoplo. Vypadá to, že se to sjelo zase trošičku, tam byla větší mezera předtím mezi těma skupinama a teďka se z toho udělal zase takový trošku vláček, což je dobré pro nás. Tohle je úplně perfektní, to, jak to ukazuje to živé průběžné pořadí, to by bylo fajn, kdyby třeba šlo normálně ručně nastavit, i jakoby mimo nějaký příběh prostě v závodech. A i třeba v jiných hrách, třeba v F1, nebo kdybyste si prostě zvolili jednoho, nebo dva jezdce, nebo tým, vybrali byste si ho před závodem a toho by to sledovalo během závodu a s ním by vás to porovnávalo a ukazovalo vám to, jak jste na tom. Já myslím, že ta obtížnost je fajn v kvalifikaci. Je to z nějakého důvodu dost bída. Protože tam jsem jim nadělil úplně brutálně, ale v závodě tady prostě, jo, se držím kolem toho 10. místa, bojujeme tady krásně. Zatím naprostá paráda. A už jsem poprvé v průběžném pořadí před svým rivalem. Zeleně nám to tam svítí. Další pozice získaná. Budeme se pomaličku blížit do finiše. Čtvrté kolo z šesti. Tyhle, kdybych nespadl během celého závodu ani jednou, tak to by byl teprve splněný cíl a historický úspěch. Nechci to přivolávat, rad... To bylo natěsno. Já bych se rád otočil za sebe, abych viděl, kde je Yamanaki, ale to by tam mohli dát ještě, jak je tam to porovnání dole, tak by tam mohla být aktuální pozice obou jezdců. Místo toho čísla spíš. A je to tady asi. To jsem měl na malé. Tam jsme viděli něco červeného krátce, ale není čas sledovat, co se děje za mnou. Nebyli to bráchové, nebo snad i dvojčata dokonce. Ti ončujové. Myslím, že ten... toho druhého jsem na startovním rostu neviděl, takže už možná třeba povýšil do Moto2 nebo MotoGP od doby, co si pamatuju. Tak mi když tak dejte vědět do komentů, kde je. Mám pocit, že oni kdysi byli v tom, ne? S Karlem Hanikou, byli spolu s ním v
tom, tyvole, ani nevím, jak se to jmenovalo, Red Bull Rookies Cup, nebo jak se to jmenovalo, nevím, prostě taková jakoby série ještě před Moto Trojkama. A já mám pocit, že tam s Karlem Hanikou buď jeden nebo oba byli. No ale následně se jim potom v kariéře dařilo dále. Předposlední kolo a tady ze slipstreamu útok do první zatáčky právě na Denise Enchu. Pokud je to tady Denis, jak jsem říkal předtím, nejsem si jistý. Ou, drobné záchvěvy, škubance, Sasaki. Dobrý. Valcuj to! Vidíme i časy. Se to trošku stabilizovalo, samozřejmě první kolo to bylo takové nejhektičtější a startujete z pevných pozic, takže ten čas tam není úplně reprezentativní, ale potom už se to drží kolem těch 24-23. Před námi jsme tam... Tak teď jsem byl blízko toho, abych se nažral asfaltu. Líbí se mi vpravo nahoře, že tam je, jestli vidím dobře, živá delta vůči mému nejrychlejšímu času. Tak uvidíme, jestli se podaří vylepšit kolo. Třeba dotáhnout tu skupinku. No, po práci o top 15 by nebylo zlé, teda o top 15, o top 5. Top 15 cen, doufejme a zůstanu tam. Budeme se blížit do posledního kola. Tady jsem dlouhý. Si zvykám na to ovládání a chování. Tohle bude ještě boj. A pojďme. A vytvořili jsme si naskok. To by do posledního kola bylo fajn, že bychom se nemuseli ohlížet za sebe. Oh, a tady útok opět. Masia to tam posílá, uvidíme jak, ale vytočí tu zatáčku, bude mít horší výjezd. Utáhl to tam a srovnají se, já teď budu mít možná lepší výjezd trošku než ta bojující skupinka. Vyjíždíme do posledního kola premiérového závodu téhle nově odstartované kariéry a tři se perou, čtvrtý se směje. Jak jsem toho jejich souboje využil. Dostal se kupředu. Sasaki mě tady podjede, já mu to vrátím zpátky, obroubníček. Dobrý. Nepu neznám, pamatuju si myslím Kanepu. To mi něco říká, ale Nepu neznám. To je pro mě jméno neznámé. Připojí se za námi ještě někdo, tam je vteřinu díra za námi. Wow. No tak, pojďme na to. Je tak dvou zatáčka opět, kde chcete to projet co nejplynulej a podržet si rychlost na tuhle mini rovinku. Musím si na ně počíhat. Útok! Na vnitřek, mám ho. Wow, nepas se tam na chviličku zvedl na zadní. Jestli jsem viděl dobře. Tady ta zatáčka mi dělá problémy, ona působí tak snadno, ale je do ní třeba brzdit více, než by si člověk myslel. Ne, nebourej, nepadej, drž se, synu. Pojďme, dámy a pánové, blížíme se do finiše prvního závodu. Zdá se, že top speed máme solidní. I díky teda slipstreamu, brzda a kontakt. Nemáchej rukama, kámo, poslední zatáčka, bude důležitý výjezd. Pojď,
Pojď! Pojď! Páté místo! Yes! Yes! Tak dobrý. Myslím si, že dobrý výsledek. Pátá pozice zvítězil Daniel Holgado, který startoval po mém boku v úvodu. Těsně za ním Ivan Ortona a Diego Moreira taktéž, takže ta první trojička to tam měla ostré, no a potom díra až k naší skupince. No a kde je můj rival? Pan Ryusei Yamanaka 12. Takže jsem získal na něj body. Výborně, výborně, výborně. No a tady je průběžné pořadí celého šampionátu tedy. Je to zajímavé, že takhle vstupujeme do rozjeté sezóny. Sedmá pozice 138, Yamanaka rival o 3 body za mnou na 8. místě. Diego Moreira druhý, Daniel Holgado ve vedení celého šampionátu. Tady týmové hodnocení, Vision Track Racing Team 5. místo. A za který tým jezdí můj rival, myslím, že GasGas Aspar M3, ti jsou pod námi, Leopardi ve vedení. Nevím, jestli bude můj rival spokojený. Tady máme nějaké, zdá se, zkušenostní bodíky či něco. OK. Vidíme, co z toho potom vyplyne a vyleze. No a vidíte, že nahoře máme uzamčené skoro vše. Takže to asi až opravdu se dostaneme přes nějakou tu příběhovou sekci. V té, řekněme, úvodní sezóně nějaké debutové nováčkovské. Čeká nás Katar, OK, tak na to se docela těším. A máme novou zprávu, tak se ještě na to na závěr mrkněme. Od Enchu, s ním jsme se setkali na trati párkrát. Neměl jsem moc dobrý závod na Sepangu a výsledek Moldy mě dostává do neúplně dobré pozice, ale nemám obavy. OK, můžu mu na to odpovědět. Týmy já jsme spokojeni, ale víme, že nesmíme ztrácet soustředění a musíme pracovat dále. Závod šel dobře. když vím, že jsem dokázal nasrat s prominutím, otravovat mé rivaly. To je dobrá jakoby motivace pro další závod. Když já nejsem takový, jako, to je takové, chtělo by to víc těch možností, něco mezi, to je takové, až moc takové protipoly, jako těch variant. Pojďme zatím ještě takto. Ale když přijde nějaká vodná chvíle a někdo mě naštve, tak se nebudu držet zpátky, ale teď zatím ještě v poklidu, takže tolik tedy Enchu, těžko říct, sorry, že mu ničím jméno. No a to bychom měli, dámy a pánové, pro úvod téhle kariéry. Jsem zvědav, co nás čeká dále. Dejte mi vědět do komentů, co na to říkáte vy, co říkáte na tenhle styl. Je to takové zvláštní, že bez nějakých v podstatě detailnějších informací nás to vrhlo skoro, jo, někde do ke konci sezóny. Nevíme, proč je rival mým rivalem, nevíme co a jak jsem se dostal do tohoto týmu. Prostě takové skoč do vody, plav. A uvidíš, co z toho vyleze. Takže dejte vědět, co na to říkáte. Zdali byste si to představovali třeba nějak jinak, ale zatím jsme úplně v úvodu, uvidíme, co se bude dít. Prozatím se tady loučím. Díky za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. Moc mi tím pomůžete a strašně moc děkuji každému, kdo palec nahoru videu dá. Samozřejmě pište komenty, odebírejte, sdílejte případně a moc děkuji samozřejmě každému, kdo by si pořídil členství u mě v kanálu, získal tím pro sebe nějaké drobné výhody, speciální emotikony do komentů nebo na streamy a další věcičky a podpoří tam samozřejmě mou tvorbu. Teď už mlčím, zamykám si ústa, uvidíme se příště, série by měla vycházet pravděpodobně úterý, sobota, pokud se nic zásadního nezmění, takže zhruba takto. Teď se loučím, mějte se, naviděnou, naslyšenou.